No ne, to je jedna šluka pod doma. Na karbana stačí, vě nespadneš. A tam tu libertu máte kde? Co jsme vám dali, jak jsme měli tady? Co? To kolo, tu libertu. Karliku, my to musíme... No. My to musíme stejně tady sundat. Jo, no tak to je vlastně. No, víš to, já budu muset bylo s tím kolem, jak zabrzit od nás. Aha, aha. Tam musíme nemotat. Takhle. A jak to se jí? Tati, radša, pojď! A lípej teku. Oj, teď to jenom s pohybem. Ty máš tak tvrdý máslo. Hodně, ty varia.